No já nevím, já proto se ptám, jakou má úroveň tu věc. Jste říkali, že dělá lepší ovoce zeleninu. Jo, ale berte, že skutečně Vietnamci, to je šedá ekonomika. Kvůli nim budeme všichni platit větší daně. Protože stát si nedokáže vybrat daně. Ale to jako nechci nasazovat. Jsou tady už x let, jsou houževnatí, dostali se z ulice do kamenných domů. Jo, to je jako nic proti Vietnamcům. No. Budou tady zachraňovat populaci. Je to významný fenomén dneska, ty občané. Jako my s nimi taky jednáme, my pronajímáme nikoliv na potraviny, ale jak jsme měli ty patra, tak pronajímáme jim to na ten textil, že bohužel textil už nejde. Že? Už se to, takže oni už tam mají dneska všechno možný, že? Hračky a barvy, laky a drogery a všechno tam nadpou. Samozřejmě je otázka té provenience, kde se to koupí, protože díval jsem se na to, tam jsou zvláštní nápisy, jenom lehký polepy v češtině, jinak jestli je to z Polska nebo odkud to je ty šampony, ale jsou za polovic. Jsou to, já nevím, jestli jsou to ty renomované značky, co my prodáváme za 70 korun šampon a oni za 35, já nevím, jestli to je. To přeci není naše starost, jo. Ale problém je v tom, že skutečně ty daně, a už se o tom hovoří otevřeně v tomhle státě, oni skutečně ty daně neplatí, protože oni nemají doklady, oni to neplatí. Já tomu rozumím, přesto se teda zeptám, máte zájem tu prodejnu tady zachovat? Máme, proto jsme tady. Co teda pro to dělat? Jak postupovat? Nebo co navrhujete? My máme taky zájem, aby tady prodejna fungovala. Myslím si, že to můžu vyslovit za tady přítomných, kolik 12 zastupitelů, 13 už teď. Ještě bych se zeptal, kolik tady zaměstnanců? 5. To znamená, že by se tady mělo dělat, jak se tady dělalo, přes 1 000 000 korun měsíčně. 200 000 a více. No, oni by si i víc vydělali, protože potom je to, ta nadstavba je nějakým způsobem ohodnocená procenty. A teď jak tomu napomoct, a co pro to třeba bychom mohli dělat my, nebo máte představu, co bychom pro to měli udělat my, jako město? Vy máte zájem to zachovat, my taky, my se samozřejmě nemáme zájem na to, aby nám tady bývaly služby občanů. A jak na to? Vy jste obchodníci, já vůbec neznám obchodní problematiku, ale jako, jak na to? Jakou máte představu? Jak? Takhle, já vám říkám, my se musíme dovědět, já jsem se tady něco dověděl, že je tu staré pečivo. Že neděláme ale já se potřebuju dovědět, co ten občan hodlá, jestli tady jednotlivce, třeba tady chce jiný subjekt. Tak to asi ne. Může to chtít občan, ale myslím si, že musíme taky vycházet z toho, co je reálný. My přeci nemůžeme se v této situaci někde nutit, když nás občan nechce. Občan může říct, já tady chci Kaufland a všichni víme, že je to nereálné, že jo? Nám do dotazníku docela klidně můžou napsat, když uděláme anketu a já nevím, bude třeba... kolik nám sebral ten Vietnamec. A asi nám zase bere nějakých, že? Udělejte dotazník, dáme ho do novin, to je přeci problém. Každá domácnost dostane. Ale bylo to minulé Torzo, co se vrátilo. Co se vrátilo, málo, jo. Jestli to dokážeme udělat lepší, já bych chtěl ty informace. Mluvit už tam natvrdo, že nějakým způsobem, samozřejmě máme nějaký zóny, máš tady nějaký tam? Což to nemusí být teď nic konkrétního, že jo, to se dá doladit a dopracovat, ale třeba jako si tady říct nějaký cesty, kudy z toho, nebo jak na pomoc, nebo kde začít. Tak jako, že vy byste asi pravděpodobně taky třeba mohli mít nějakou analýzu, jestli jsou ty propady třeba na té kosmetice, jak říkáte, že třeba se nakupuje někde víc. Pokud je to v celkovém objemu toho spotřebního koše. U nás je nosný segmenty potraviny. Tak, no ale prostě bohužel, že ta ekonomika je v tomhle neúprosná. Ano. A pokud prostě máte propady, tak je samozřejmě jasný, že musíte mít nějaké varianty řešení, včetně třeba zřejmě nějakého i personální redukce, byť je to jako třeba nepopulární,
ale to je především prostě jakoby vaše záležitost. Obec vám může, dejme tomu, pomoct třeba s tím dotazníkem nebo něco, ale to je asi, obávám se, možná tak všechno, že jsou tady prostě další subjekty finanční. My ten dotazník nějaký pošlem na mail, no. Takhle. Personální situace. Do roku 2000, kdy jsme dali inzerát, nehlásí se nikdo. Pokud jde o dnešní situaci, přihlásí se vám 30. Všechno sociální. My, co jsme vzali nový lidi, už je to zavřené. Rychlo. Katastrofa. Exekuce za nima. No ty lidi, já nedokážu, a jevila se mi ta paní dobře, a nedokážete jí vůbec odhadnout. Manžel nezaměstnaný, tak nemá hodit co do hrnce a jde si šáhne, prodej. Čili my nemáme, dneska není možnost sehnat vůbec personál. My říkáme, ano, máme špatný prodavače, dovídáme se někde. Asi taky tady může být nějaký vliv, ale už je tady třetí vedoucí během krátké doby. Ale i v tomto případě, kdybyste o někom věděli, tak jo, ale my dneska, když dáme inzerát, tak se hlásí, to opravdu nepoužijeme. To je situace dnešní doby. Berte, my to máme tak, že když objedná za 1 000 000 zboží z velkého obchodu, tak to dostane. Cigarety, alkohol, všechno. A nemusíte tam mít do měsíce nic. Já ještě se zeptám. Jen oči pro pláč. Slyšela jsem, že třeba i obchodní řetězce mají takovou určitou strategii, že ty zaměstnanci, kteří jsou, že všechno se musí umět. Ve všem musí člověk být nějaký schopný, musí v té své profesi mít nějaké znalosti, zkušenosti. Nemůže, třeba řeknu příklad toho vedoucího té prodejny, asi dělat taky úplně kdokoliv, že jo. Pokud je ten vedoucí schopný obchodník a všechno dokáže tu prodejnu vést po všech stránkách, ať už ten pracovní kolektiv, ať už, já nevím, nějakou organizaci práce, organizaci, já nevím, toho zboží, nabídky a tak dále. Rozumím, co chcete říci. Vím, že některé řetězce třeba dělají to, že ty schopný obchodníky klidně dává jako vedoucího na prodejnu někam jinam, tak aby tam teda ta prodejna se posílila, aby fungovala. Třeba máte taky takovou strategii, děláte to taky? Tak, samozřejmě my jsme tady historicky déle než ty řetězce. Právě, proto je mi jako... Jenže situace se změnila. Prodavač a zejména ty řetězce to udělali tak, že není všechny. Samozřejmě na vedoucí pozice oni posílají na školení to, ale ten ostatní personál, co je na kasách a co doplňuje a tak dále, to jsou pouze zaučený lidi a tam se to střídá jako ponožky. Jo. Takže problém této republice je, že prodavač se stal méněcennou profesí. My samozřejmě máme svoje školy družstevní, Vizhumpolec. Tam se učí všeho všudy 2 prodavači. Všichni chceme, aby měli maturitu a vysoké školy, to jsme i udělali my rodiče. Dneska se nikdo neučí na prodavače. Nikdo se neučí na prodavače. Všichni chtějí dělat dílery, obchodní zástupce. Se středoškolským vzděláním vám dneska nikdo nebude prodávat. Takže se dá říct, že třeba... Degradace této profese. Že ty zaměstnanci, ty prodavači jsou nekvalifikovaní. My máme poslední zbytky svých vyučených lidí. Ale to nedostat. Dneska Humpolci, oni mi budou ukazovat krásné počítačové třídy, ale nikdo nebude prodávat. Tak on taky dneska ten prodavač... A ty platy, jak říkám, jsou taky mizerné. On ten prodavač neprodává. Tak je to začarovaný kruh. Je.